Dobrý den, jsem Šimon Pánek, ředitel Člověka v tísni a chtěl bych vám poděkovat za váš dar. Každý z nás občas může potřebovat v životě nějakou pomoc a pak je skvělé, když přichází. My, kteří se o to snažíme 20 let, jsme vlastně ve skutečnosti jakýmsi servisem mezi vámi, kteří pomáhají, kteří se rozhodují darovat, kterým není jedno, co se děje kolem nich, a těmi, kteří tu pomoc potřebují. Nebýt vás, tak by ta pomoc nebyla vůbec možná. Děkuju vám.